Ve středu 27. září uspořádali zaměstnanci a dobrovolníci z bělovického pracoviště střediska volného času Lužánky naší bělovické Lišky Den otevřených dveří. Na této akci se mohli zájemci z řad veřejnosti dovědět podrobnosti o kroužcích, chystaných táborech i dalších akcích. Pro veřejnost zaměstnanci a lektoři Lišky připravili bohaté pohoštění plné kulinářských dobrot. Mladší účastníci Dne otevřených dveří si mohli zahrát připravené deskové hry nebo si zájemci mohli vyzkoušet různé dílničky. V neposlední řadě se také návštěvníci mohli podívat, tak říkajíc, pod pokličku a do zákulisí naší Lišky a seznámit se blíže s prostředím místního centra. V rámci Dne otevřených dveří také proběhl křest knihy Markéty Lišky Šafaříkové Dobrodruzi, kterou napsal o účastnících a pro účastníky loňského běhu kroužku Dobrodruzi. Knižce, která je o dobrodruzích, pro dobrodruhy, je to sepsání celého roku, co jsme zažili. Tato knižka vyšla v jednom jediném výtisku. Tohle je jediná její fyzická kopie. Protože je to jeden jediný výtisk, tak to nebudeme křtít tak, jak se křtí kniha. Víte, jak se křtí něco? Když se křtí, jak se to dělá? Jo, tak se to polije, ale protože máme jenom jednu, tak ji teda polejovat rozhodně nebude. Jenom si připijem, ťuknem si. Kdo otevře šampaňský? Luky otevře šampaňský. Ťuknem se na tu knihu, O některé aktivity, zvláště o deskové hry, projevili zájem také dospělí. Fakty a potom utíct vrtulníkem. Jo, takhle. Jenom, že většinu času se člověk snaží zachránit ten ostrov, aby se nepotopil dřív, než oni to stihnou. Mm-hmm. Takže je to takový, že někdo se snaží sbírat, někdo se snaží zachraňovat. Nejlíp takový ten, co to má na to výhody. Teda tady ta hra, jako kdyby, co tady máte jako na ukázku, takový, jako kdyby, že ty děti kolem 10 let nezajímavější. To se nejvíc baví. No, co je nejvíc baví. Když vezmu posledně, tak určitě bych řekl ten Galaxy Tracker, který hráli naprosto bez problémů, ano, i bez pravidel, vůbec je to nezajímalo. Oni byli rádi, že tam je spousta materiálu, který... Aha, jo, že a to teda byli kluci většinou, co si chtěli na to. Jsme rádi, že se u nás Lišce daří a přejeme všem zaměstnancům, dobrovolníkům i dětem hodně pěkných zážitků i v dalším školním roce.